Nejsme na slovenské Salaši, jsme tady v krásné zahradě uprostřed středních Čech. No a abychom nemuseli ty ovce krmit takhle z ruky, tak si teď společně ukážeme, jak se dají udělat takové jesle. Tomáš Pícha a palety, tak máme hlavní role. Tak jak to dáme teď dohromady, Tomáši? Proč jesle pro ovce? Jasný. Tak jesle z důvodu, abychom přesně nemuseli ty ovce krmit tímto způsobem. Ale jesle jsou prioritně určené na seno. A ovce by nám ho tahaly, kdybychom ho nechali volně a znehodnotili by nám krmivo. Ke konci si ukážeme i fígl, kam dáme rohlíky nebo třeba lis pro ty ovce. Kouka, máme tady 4 palety, nám budou stačit opravdu? Budou nám stačit 4 palety pro ten hlavní korpus. Pro ten hlavní korpus a potom jednu paletu, kterou máme polorozebranou, ta bude potom na střechu. Co budeme potřebovat za nářadí? Tak protože jsme u výběhu ovcí, tak se předpokládá, že v tomhle prostředí není nikde zásuvka. Takže v první řadě budeme potřebovat akumulátorový nářadí, budou to okružní pila, bude to pak přímočará pila a šroubová, kterým to smontujeme. No tak jdem na to, popište, co budeme dělat jako první krok. Tak jako nejsložitější kus konstrukce bude šikmá vsádka. To je takový tohle, jo? V podstatě ano, my to budeme mít takhle. Aha. Z které si to ovce budou vytahovat to seno. Takže potřebujeme si vyříznout volné prtínka, aby jsme to dokázali poté sestavit. A jelikož na prostřední prtínko se klutoučovou pilou nedostaneme, tak tam použijeme přímo čárku. Dobře. Ale jestli jste tak dobrý, proč ne? Koukám, že centimetr sem, centimetr tam, na to se tady nehle. Vlastně vy jste to měl naměřené, takže měli bychom se to naměřit. Je to samozřejmě zhruba, děláme v terénu, děláme tady jesle pro ovce, takže úplně jako maximální strojová přesnost není třeba. Okay. Teď si rozšíříme vlastně prostor, kudy se ty ovečky budou dostávat k senu. Protože doporučená šířka je zhruba kolem 7 cm. My tady máme zhruba 7 cm doměřených, ale jak jsme si řekli, tady to není potřeba strojová přesnost. Samozřejmě to, co jsem zapomněl zmínit, zase použijeme přímočarou pilu, protože ta je vhodná pro takovéto, řekněme, oblé řezy. Nás čeká ještě jedna část demolice té palety. Mám, jestli můžu vlastnout? Poprosit, otočíme si ji. Tady při těch řezech je dobrý jet mimo špalky, tak aby nám ten kotouč se nedusil potom v těch špalcích. Zbyde nám něco, Tomáši? No, vypadá to, že v tuhle chvíli spíš vytváříme dřevo na topení. Ale určitě zbyde a budeme ještě chvilku řezat, tak aby se nám samozřejmě do těch jesliček vešlo nějaký seno. Okay. Tady nepotřebujeme ani ten špalek, takže použijeme další z šikovných nástrojů. To je tahle pila ocaska. A tou přeřízneme hřebíky a odřežeme tenhle špalek. Počkejte, to můžete dřevo i hřebíky najednou, jo? Pokud použijeme správný řezný plátek, můžeme přeřezat i dřevo z hřebíky. No, pravda. V podstatě nejsložitější a nejdůležitější část v tuhle chvíli máme hotovou. Takže to je jedna šikmina. Toto bude stojna, kde máme už rozšíření pro přístup k senu. Máme tady vyřezaná prkínka. V tuto chvíli si akorát odstraníme tento špalek zase opět pilou ocaskou. A pak budeme už montovat rovnou? A pak můžeme rovnou montovat. Takže tohle je ta připravená vsádka s otory pro seno. To je ta rovná. Nebo svislá, ano. Tady máme jednu vlastně kompletní paletu. To je jako bočnice. Tak já si připravím druhou bočnici. Já si vezmu akušroubovák. A jdem montovat. Takže spojujeme boky k té zadní spojujeme části. Spojujeme boky, ano. Tak teď už nám to stojí samo. Teď budu potřebovat vaši asistenci. Velmi rád, říkejte. Protože sem budeme umisťovat tu šikminu. Bych to typoval takhle, uvidíme, co mi řekne Tomáš. Super je vidět, že při té přípravě jste dával pozor. Přesně takhle to má vypadat. Tak to jsem rád, ale teď už nevím. Tak přesně takhle to má sedět. A tady vidíme, z jakého důvodu jsme si nechali ty středová prkínka delší. To je proto, aby nám tu nepropadalo zbytečně seno. Já teda v první řadě zafixuju ty spodní. Mm-hmm. A chybí nám už jenom střecha, že jo? Na tu použijeme, tady máme polorozpadlou paletu. Koukám, znám z ní hřebíky. Ty využijem. Ty odřežem. No tak taky. A tady na to použijeme zase akumulátorovou uhlovou brusku. Tak, otočíme si paletu. Máme šikmou plochu, výborně.
Samozřejmě je to kvůli tomu, aby jsme měli spát. Samozřejmě panty tam dáme proto, aby jsme se dovnitř dostali a těm ovcím tam to seno mohli dávat. Tak já to vyzkouším. Určitě. Funguje. Tak to zase zavřem. Střecha je samozřejmě hezká, ale takhle by nám do toho teklo. Takže krytinu, dáme tam bobrovku nebo? Použijeme opět recyklovaný prkínka z rozpadlé palety. Těmi jednotlivé mezery zakryjeme. Tak to počítám. Paleta dneska stojí 300. I když to nebude europaleta, tak za 100. Takže do 1000 by se to možná dalo pořídit. I s těma vrutama. Co myslíte? Určitě. Je to, řekněme si, jako ekonomická varianta. A já ze zbytku mám tady vymyšlenou ještě tu vychytávku, kterou jsem sliboval. Kaslík taky z palety. Kaslík umístíme záměrně níž. Za prvý, aby jsme ho mohli z boku přišroubovat. A za druhý, aby nám do toho ovečky pohodlně došáhly. A holky už ví, co se bude dít. Tak a já už nesu ještě jednu důležitou ingredienci. Trošku jim to načechráme, aby to holky měly luxusní. Zaklopíme. Přátelé, ovčí bar je hotov.